Málo komu se podaří dožít se stovky let. Paní Hedvika Weignerová z Mostu oslavila své narozeniny ve druhé polovině září. Poblahopřát přišlo vedení statutárního města Mostu, zástupkyně městské správy sociálních služeb a samozřejmě rodina. V panelákovém bytě bylo sice plno, ale vládla tu srdečná atmosféra, kterou si oslavenkyně viditelně užívala. Tak mami, všecko nejlepší. Tak děkuji vám pěkně. Hodně zdraví. Minimálně zdraví, za pět let, ať se sejdeme. Paní Weignerová vychovala 3 děti, má 4 vnoučata a 7 pravnoučat. Ještě donedávna bydlela sama, nyní je u dcery. Rodině dělá radost její vitalita. Máme z ní velkou radost. I když nás někdy pořádně prohání, jo, takový kápo je rodinný, ale je to výborný. Když si člověk uvědomí, že oslavenkyně se narodila vlastně těsně před vznikem republiky ještě za Rakouska-Uherska, zažila 2 světové války a několik režimů, je to až neuvěřitelné. Přiznala například, že v roce 1932 cvičila na všesokolském sletu. Souvisí s tím i její recept na dlouhověkost, který prozradila. Když cvičíte na kole, zvítězila jsem na kole a na koni jsem jezdila. Všechno takhle skončilo. Město na své zasloužilé seniory nezapomíná. Nedávno podobná delegace v jednom z penzionů gratulovala jiné dámě, která slavila dokonce 103 roky. 100 let se, myslím, nedožívá jen tak někdo. Máme tady pár takto s tímto věkem seniorů, takže určitě hlavně zdravíčko a ať se tady třeba za rok zase ve zdraví a hlavně ať nikoho nic nebolí, sejdeme. A s podobným přáním se jistě připojují všichni.